Ano, je to tak, jsem tady zpátky s dalším dílem ze hry F1 Speedway Grand Prix, konkrétně sezóna 2015. Já vás vítám, dámy a pánové, u dalšího dílu. Dneska se opět vracíme do Polska, do polského Torun, na Marina Rose Moto Arena, kde se budou rozdělovat další světové body, a kde samozřejmě nebudeme chybět ani my, protože kdo viděl minulý díl, tak jistě ví, že jde do hodně tuhý situace pro nás, protože máme úplně stejný počet bodů s Jarkem Hamplem. Je to konkrétně 138 bodů, protože minulý závod jsem tak trochu pohnojil a byla to až 8. pozice. Tam mi trošku utekla motorka mimo trať. Takže zase půjde dneska do tuhýho. Máme tady předposlední závod, jak jsem říkal. A já jsem se ještě zapomněl teda opravit, takže to jsme si třeba mohli projít. Přemýšlel jsem nad tím, že jsem si třeba koupil nový motor, ale jak vidíte, když si ho koupím, tak pak nebudu mít na opravy dál, takže mě nezbude teda nic jiného, než si ho tenhle ten starý opravit. Opravím si i do rezervy tenhle ten. Ten prostředně nejlepší, když to řeknu takhle blbě. Pak máme tady klasika, máme tady spojku, takže zase na 100%. Ono asi už tu spojku vylepšovat nebudem. Samozřejmě pneumatiky jsou velice, velice důležitý. Máme ty nejlepší, když se takhle k tomu ještě vrátím. Pak máme tady rám. Nad tím jsem přemýšlel, bychom si třeba mohli koupit lepší. Já se ještě podívám, jestli máme olej nějaký. Když tak dokoupím olej. Ale podívám se, kolik stojí ten rám. Ten stojí 1500. 80. Ještě tady, jo, my máme vlastně Parts Protection plus, 25%, ale oproti tomhle tomu je to 5, takže to bychom asi mohli. Ale já nejdřív asi koupím ten nový olej, asi se do toho vejdu vůbec. Už se do toho nevejdu, takže nový rám nebude. Takže všechno je při starým, jak jste viděli, jak jste mohli vidět. Jo, ještě opravíme ten rám, teď jsem slyšel, že tam bylo 89%, takže ještě ten rám jsem zapomněl. No a mělo by to být všechno. Takže nic jsme nekoupili, nejsou peníze. Možná do posledního závodu bychom něco nakoupit mohli, aby jsme měli takovou nejistotu a lepší pocit z toho, že jsme na tom líp než předtím. Takže jdeme na to, 11. závod před náma, předposlední závod Polská Torun. Takže nás tady čeká klasický klip na úvod Hampla vo Finde. Naši v podstatě největší soupeři se týče celkového pořadí v šampionátu. Takže užijte si ukázku a po ukázce se na to vrhneme. Tak, je to tady. Je to tady a jdeme do toho. Jinak samozřejmě, už jsem to říkal několikrát, Polsko, kolébka, plochy, dráhy, nehorázně takový divocí fanouškové, když to takhle přirovnám, nebo když to takhle řeknu. Takže myslím si, že o publikum nebude nouze. Tak, že opět skipnem na naší rozjížďku a jdeme na věc. Takže držte mi palce, ještě na vás vítám u dalšího dílu z plochy dráhy. Jsem rád, že se koukáte a že se budete dobře bavit. Tak, track grip, opět vnějšek klasicky 15%. Tak já doufám, že je všechno dobře slyšet. Že nebude zase nějaká trable se zvukem. Bych nerad. Takže jdeme ze žlutý gatey. Úplně první zprava. Tady hrozí riziko toho, že se nám to tady může zavřít, že nám to tady zavřou, takže musíme si dávat velký bacha, velký pozor. Tam mi nějaký divák psal, že až zkusím nastartovat, natrénovat starty,
Samozřejmě já o tom vím, že ty starty samozřejmě nejsou nejlepší, ale lepší než být diskvalifikovaný a vzít třeba pásku. Tak já se soustředit na rozjížďku, protože tady musím to vzít do správných rukou, abych bodoval aspoň. Tak, pojď, je tam divoká karta polská, takže musíme si dát velký pozor, vidět, že je nebezpečný. Poslední kolo a my jsme na třetím místě, bacha na výjezd z trati, já ho zkusím takhle, teď jsem to hodně zbrzdil, ale možná se na to první místo dostanu. Takhle hnedka, takhle veliký souboj v první rozjížďce pro nás. Udělám ho, mám ho, udržím to, super, jo! Že takhle boj hnedka na začátek, 3 body bereme, těžce vydřený 3 body, jak jste viděli. Takže není to tak jednoduchý, jak to třeba vypadá pro mě. Takže super. Super. Dobrý základ, máme na čem stavět takzvaně. A jsem zatím spokojený. Ale je to teprve první kolo, nebo respektive třetí to bylo, ale pro nás první. Takže ještě je dost času, dost prostoru na nějakou tu chybu, která nás opět může třeba stát v finále nebo semifinále. Tak já jsem to, jak jste viděli, já jsem to skipnul opět, není na co čekat. Jdeme dál. Tak, pneumatiky 85, to zatím necháme. Nejvítěznější gate je ta první zprava, ze který jsme teďka startovali. Takže uvidíme, odkud půjdeme teď. Change part zatím necháme tak, jak je. Track grip opět vnějšek. Tak, teďka jdeme pro změnu. Pro změnu z bílý, můžete vidět druhá zprava. Tak, 8. kolo. Jedeme s Pedersenem, s Bachelorem a s Doylem. Je docela kvalitní sestava, musím říct. Opět start. Žádná kvalita. Pozor, tam teda jako... A Nicky Pedersen už nám ujíždí. Pozor, tak, super. Zkusím se nějak přiblížit, dámy a pánové, nebojte, budu bojovat, trošku jsem ho teďka stáh, takže vypadá to velice dobře. Musím se zase nechat úplně zbrzdit. 3. kolo, ještě máme poměrně dost času. A pozor, ještě máme teda poměrně dost času na nějaký to předjetí. Final lap, tak teď už moc času nezbývá, teď už zbývá jenom jedna zatáčka. Jdeme na to. Trošku široký větí a nedáme to, nevadí. Bereme 2 body, což je taky dobrý, ale vidíte, že už ze začátku, už takhle z těch prvních kol je to docela dost zajímavý, si myslím, a je to docela dost napínavý. Já tady musím se přiznat, že já se snažím, co to jde, takže vůbec žádnou úlevu si nedávám. Tak, 5 bodů. Zatím jako je to jako hladký průběh, i když bojujeme, co to jde. Tak, 5. to vůbec nevadí, protože Kasprzak má odjetý 3 kola, my máme jenom 2. No a teďka už se to asi bude žádat výměnu pneumatik, samozřejmě, protože 70% to už je málo. Takže replace, máme tady první pár pneumatik použitých a 10. kolo, jdeme na věc. Není na co čekat, nesmím vychladnout, dokud jsem rozjetej takzvaně. Takže jdeme na to. Takže teďka jedeme s kým? Harris, Iversen a Janowski. No trošku ten Harris tam je takový lepší než ty ostatní dva. Samozřejmě Chris Hancock, což jsme my, tak to je legenda. A jdeme úplně zleva z červený gatey, takže tady pozor na ten vnitřek. Asi musíme dát velký pozor, aby jsme tam do někoho třeba nenabourali. Jdeme na to. No jaj, tak teď ten start teď byl hodně promeškaný. A jsem si dávat... Já, ne! Zase se mi stalo to, co se mi stalo v tom semifinále. Ach jo. Takže dámy a pánové, je tady první chyba.
Máme za nula, stalo se mi úplně přesně to, co se mi stalo v semifinále v minulém díle. Takže s tím se bohužel nedá nic dělat a jdeme do dalšího kola, musím se z toho rychle oklepat. A trať je srovnaná, takže track grip je všude stejný, takže to je taky dobrý, že můžeme vnitřek zkusit trošku dřív než zvnějšku. Zatím se vůbec nic neděje, máme tady první chybu, ale už si další chybu samozřejmě dovolit nemůžem, protože to už by mohlo mít nějaký horší následky třeba. Jdeme na to. Opět start, já jsem se špatně zase soustředil, musíme teďka to využít, že všichni se vyvezli ven. Máme tady červený vlajk, ale s tím my nemáme vůbec nic společného, dámy a pánové. Samozřejmě, že ne. Johnson upadl a vypadává, takže už jdeme pouze tři. Já nevím, proč jsem tady dal teďka záznam, ale jdeme na to. Máme tady restart. Pro nás se teda nic nemění. My pokračujeme dál. Takže jdeme na to. Restart závodu je tady. Zkusím lepší start, teď se mi to povedlo líp. Teď jsem moc vyjel ven. Takže chybička se bloudila. A zase do toho... Jak se říká... toho písku. Teď se mi to nedaří ty oblouky vůbec trefit, absolutně. Je to hodně takový těžký terén, musím říct, že jde to znát. Na té motorce, že ta motorka tolik jako neposlouchá. Tak, ještě sjel jsem Jaguara, zkusím ho tady ještě dotáhnout po svým otáčce a trošku ho sjet, asi teďka udržím vnitřek. Pozor, teď byla chyba. A bude to o kousíček druhý místo. Dneska je to takový, fakt cítím, že je to těžší, než to bylo třeba minule nebo předminule. Ale dva body, taky super. Takže čtvrtý, ale se nám to samozřejmě změní. Šestý místo. Chybí nám tam ty body, jak jsem vyjel z té trati, no. Takže ono to, máme to stěžený tím, že vlastně jsem tam udělal tu chybu. 81%, no. Máme tady 19. kolo. Takže já bych to ještě zkusil teda. Hrycké zisk. Zkusíme to ještě. Tady Wolfinden, Jarek Hampla, Kristof Kacpřák, takže špička. Takže teďka to bude teda hodně těžký, ale uvidíme, co z toho vykouzlíme. Máme tady další start 19. rozjížďky. Sakra práce, opět start, nic moc. Ale super. Dostal jsem se tam. Takže jsem na druhém místě hnedka od začátku, což je teda dobrý základ, mám hodně času z toho prvního, což je tady Wolfinden. Takže uvidíme, jestli se mi to podaří. Pomalečku se přibližuju, mám tady třetí kolo. Jak říkám, mám ještě dost času ho předjet. Ale zatím mi to tady ty výjezdy nevycházejí. Teď udělal chybu a je to potřeba využít, ale moc se mi to nepodařilo teď, jak jste viděli. Takže zkusím ještě takhle vnitřek a teďka menší kontakt. A ne, nepodaří se mi to a ještě tam zavánělo pádem, takže ještě to dopadlo, jak to dopadlo, druhý místo. Opět zase dva body, sakra, to vítězství mě utíká. To vítězství mě furt nějak utíká. Je teda jasný, že první takový ten, ta chyba je v tom startu. Sedmý místo. Takže my tady máme semifinále, takže dostali jsme se do semifinále. Což je teda dobrý. Což je super, sice ze sedmého místa až. Ale na tu hruzu, jak to vypadalo, nebo na tu vynechanou rozjížďku, tam kdybychom vlastně bodovali, tak jsme blbý dva body, nebo blbý jeden body jsme získali, tak jsme vlastně třetí, kolem třetího místa, takže zase bychom byli tam, kde jsme vždycky. Ale zaplať pán Bůh, že jsme se dostali aspoň do toho semifinále, takhle z toho
předposlední místa. No, samozřejmě 66% to je bez diskuze na výměnu. To vůbec jako absolutně nemá cenu diskutovat. Trať je opět srovnaná, takže ten terén bude takovej hodně, hodně těžký, takže musím s tím počítat. A jdem na to. Samozřejmě teďka je jasný, že musím vyhrát, protože jinak jsem se do finále dostat nemusel. Takže máme tady stěženou trošku situaci, ale nedá se nic dělat, prostě chyba se tam vytvořila nějaká. A musíme bojovat. Musím toho využít, dokud je tady takováhle strkanice. Tak, a před mnou už je jenom Pedersen. Takže super, opět jsem se tam propasíroval docela dobře. Musím říct, že teď se mi to docela daří na tom prvním místě zůstat. Teď pozor na ten kontakt hlavně tady s tou bariérou. A teď jsem zase zajel do toho hlubokýho, tak to je chyba. Ale zatím to držím, třetí kolo. Čtyři zatáčky ještě projet. Musím to vydržet, dámy a pánové. Jarek Hampl za mnou, můj největší soupeř, pak Chris Holder a Nicky Pedersen, hvězda dánská plochodrážní. Takže mám za sebou ty největší hvězdy světové plochý dráhy. Tak a poslední zatáčka. Vypadá to za mnou, že mám tam trošku fora. Takže si to dovolím takhle to otevřít a pak hnedka zavřít. Super, máme tam první místo. Teď to vypadalo bez žádných větších komplikací. Ale věřte tomu, že jsem se tady docela zapotil. Takže máme 3 body. To si myslím, že nám hodně, hodně pomůže. V tom, aby jsme to měli snažší. A vidíte sami, že hnedka máme 12 bodů. A jsme na prvním místě. Teďka zkusím přepnout na to finále, protože teďka se odjelo druhý semifinále. A jsme druhý. Jsme druhý z 12 body. Takže říkám, potřeboval to vyhrát. Fakt to potřeboval vyhrát, protože tam by to teda hrozilo, že bychom třeba mohli skončit pátý. Jarek Hampl, náš největší soupeř, se taky samozřejmě dostal do finále. Na třetím místě má stejný počet bodů jako my. Takže tady bude přímý souboj o vedení v celkovém šampionátu, v celkovém pořadí. Takže myslím si, že zaděláno na docela slušný finále. Přemýšlím, že půjdu s tým modrý. Tam mi teďka nějak vyšla, že je nejlepší. A je to tak, vidíte, že Vin Gates, modrá barva, má 7 vítězství. No. Určitě výměna pneumatik, to bez diskuze. Ale teďka ten motor, tam máme kolik? Tam máme 90%. To si myslím, že ještě jde. Že to je ještě dobrý, takže... Dámy a pánové, máme tady finále předposledního závodu v Polsku. A samozřejmě Jarek Hampl jede s náma, náš největší soupeř, takže to bude velice, velice těžký finále. Teďka tady někdo projel venku na nějaký motorce, takže doufám, že to nešlo slyšet nějak moc ve videu. A se omlouvám tady z ulice. Takže jdeme na to, je tady finále v Polsku a nám jde fakt o hodně. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Start. Jak bych řekl, tak úplně stejně s ostatními. A hnedka vedu, hnedka jsem na prvním místě, takže... Super, super. A teď tady už po mě jdou, takže musím si to udržet, tu stopu. A jdeme na to, druhý kolo, výborně, mám z toho docela radost, že se mi to takhle povedlo. Povedlo se tam dostat hnedka. Z začátku. Zkusím si to udržet. Teď jsem ten výjezd měl špatný, tam jsem to musel hodně zatočit zpátky, takže neměl jsem to tak plynulý. Teď se mi to docela povedlo, a teď to chtěl víc na vnějšek. Nevadí, držíme to, nesmím se nechat rozhodit. Poslední kolo, poslední zatáčky. Krůček od prvního místa z Polska. Poslední zatáčka je tady, právě teď, dámy a pánové. Jsme krůček od vítězství a vypadá to, že to vyhrajeme. Jsme tam, super bomba, skvělý. První místo, mám z toho nehoráznou radost, protože už jsem si jednu chvíli říkal, že by to mohlo zase skončit špatně, ale je to úplná paráda. Jarek Hampl na třetím místě bere 1 bod, takže vypadá to docela dobře pro celý pořadí. Ještě nebudu nic hádat, nic odhadovat. Uvidíme sami, až to bude mít černý na bílým, ale mám z toho opravdu upřímně rado, že jsme vyhráli, nebo že jsem vyhrál. Takže paráda.
Už jeden čas to vypadalo, že by se zase mohlo nepodařit, ale super, super. Bylo to taky samozřejmě tím, že jste mi drželi všichni palce a fandili. Bez vás by to samozřejmě nešlo. Tak. A jak vidíte, current position, první místo. Teďka to je zajímavý, o kolik to bude. A je to o dva body. Je to o dva body. Máme 153, Alec Humble 151, Tae Offenden 145. Takže je to vyrovnaný až do konce, jak jste viděli. Další závod bude v australském Melbourne, kde bude řada jezdců na doma, jak vidíte, Holder, Doyle a Bachelor. Takže trošku jsme odskočili Jarku Humplovi, sice o tři body, nebo kolik to bylo? O dva, se mluvám, dva body. Máme navrch Etihad Stadium, nás čeká při velkým, velkým finále, dámy a pánové. Melbourne se bude rozhodovat o titulu mistra světa. Tady můžu vidět z té fotky, že ten okruh bude asi trošku kratší, ta rovinka tam není moc dlouhá, uvidíme. Takže na 12. díl se můžete těšit, já doufám, že vás to dneska bavilo, že jste byli v napětí, jak to dopadne. Já trošku jsem to zdramatizoval, ale dopadlo to dobře. Mě nezbyde nic než sama rozloučit, já vám děkuji za pozornost, že jste to video dokoukli až sem. Mějte se krásně, užívejte poslední dny prázdnin, školáci, a u dalších videí naslyšenou. Ahoj.